Tome, ligová premiéra proti rozjeté Spartě a najednou to vypadalo, že Slončík je přesně ten nejlepší možný tah. Ne, tak jako já si myslím, že z druhé půlce jsme do toho vstoupili trošku líp než v té první a jenom škoda, že jsme to nedotáhli do nějakého bodového zisku. Po vašem příchodu jste se hned dostal do akce. S jakými pokyny od trenéra jste šel do hry? Tak šel jsem určitě s takovými pokynama, abych se nebál hrát a trošku jako víc to rozhýbal tu ofenzivu a snažil se něco vytvořit. Myslím si, že celkově se nám to jako druhou půlku povedlo, ale bohužel hrát jenom jednu půlku je málo a my musíme pracovat dál a v dalších zápasech bodovat. Věřil jste ve vyrovnání? Věřil jsem ve vyrovnání. Určitě podle mě to tam jako viselo, ale škoda, no, samozřejmě chybilo nám trošku štěstí, ale o štěstí to není a my musíme prostě pracovat dál. Stále studujete, jste velmi mladý hráč, byl jste vyhlášen hráčem zápasu, ale zároveň jsem viděla, že odnášíte vlastně bednu z dresy, jak to všechno zvládáte kombinovat. Jo, tak zvládám, tak samozřejmě je to, že jsem nejmladší a nosím věci, tak tomu patří a jsem samozřejmě hrozně rád, že jsem dneska si odbil debit, měl jsem, že mi trenér věřil a snad se bude dařit dál. Jste z fotbalové rodiny, tatínek nebo strejda, byli se podívat dneska na zápase? Tatínek určitě byl, táta se dívá na každý můj zápas a strejda si myslím, že ne, ale táta byl, takže i celá rodina vlastně bydlíme hned tady, takže za to jsem moc rád. Jak moc profesní deformace do toho táta kecá? Tak kecá, ale on tomu rozumí, tomu fotbalu, takže mi spíš radí, takže za to jsem taky moc rád, že dostávám pohled nebo takovou kritiku od člověka, který tomu fotbalu opravdu rozumí.